Kdo se další hlásí? Tak. Míšo, Filipe, pojďte sem. Vyberte si. Tak dám na první. Jeden bude cvičit tady tu bejkárnu a druhý tu druhou, jo? Já teď nevím, kde to je. Já nevím, co tam je. Tak si vyberte. Dám na první. Co tam je? To cvičení poslepu. Tak, kdo bude první cvičit? Ona. Dáma má přednost. Bohužel. Šiškama, každá technika skvělá a Filip má celou tu poslepu, že ano? Libovolnou, takže vyber si nějakou jednu. Třeba budu A může se opakovat? Můžeš Jo, libovolnou. Nějakou dlouhou, jo? A to už musím jako přinášet. Ne, technika. První technika. Jak to dáš? Dělej. Jo, dá. Chceš si to vyměnit s Filipem? Jo. Ne. Nechce si to Filip vyměnit, takže máte smůlu. Hezky na hlas. Neříkej kjaj a tím něco hodí. Go křičí. Těch dýchacích ne. Já jsem nějaký jiný název. Ten je dělám Gogo. Jiný slovo aspoň. To není normální. Tak z vánoční soutěže se stala silvestrovská. Na Lady Gogo. Pojď Filipe.